že když jsem začínal jako varháník, tak jsem poslouchal, a už je to opravdu hodně dávno, protože to byla paní řečnice a nebyly počítače, nebyly nic a ona měla velmi chříkovně vtipně na takový kartičky a tam měla napsáno svobodný mládenec nebo dobrovolný hasič a tohleto a pěkně takovou panelovou řeč si to vždycky tak jako sesumírovala, opravila si jméno příjmení a to a já jsem za těma varhanama tak jako klímal, protože nebudu pořád poslouchat, že zdvořil tuto. A teď tam jako poslouchám a tak to poslouchám a tak čekám, až začnu ten poem, pak řeknu něco k poemu, když dovolíte, Vítku. Tak a najednou v té obřadní slyším třetí hovno. A teď takový to šustění těch lístků, říkat snad spím, snad bdím, zlej sen, že jo. Třetí hovno. Říkat, tak tady už se něco děje, tady už se něco děje. Tak jo, šustění těch a teď to úlevnej zek. A třetí hovnoučka už se nedočkala. Dva musíče. Přijeli jsme tam, naprosto všechno v pořádku, včas. Problém byl ten, že nás tam čekali ty dva další nosiči a jeden byl dobrovolný hasič, který byl evidentně podnapilej a sekundoval mu totálně ožralý hrobník. Teď jsme tam, jako já jsem tam přijel a protože už ani dřív, proto byly máry, že koňský povoz přijel brana hřbitova a dál už se raket nesla, tak proto, i když jako auto je něco jiného, ale aby ten volaj nekapal na tu posvátnou půdu skropenou, teď to není bez slzama a smutkem, tak to auto venku a tu raket jsme nesli. No vážení, ty dva, co jsme se motali, jsme byli my dva a ty borci normálně tak jako pasují, to tam jako nesli. To. Říkal dobrý, dobrý a teď to bylo v tichu, protože nebyla kapela, nebyla smutná. Byl to totálně úsporný pohřeb, ale já jsem si stál zase. Byli jsme krásně my dva ustrojený, oni skoro taky. Ty jsme tam položili tu rakev. A zkrátka stane se to, a to je černá můra, protože nám se to stalo. Přes jako ta horlivost a to. Zkrátka, jak jsme tu rakev spouštěli, tak se to vysmeklo z těch popruhů. Někdy se to fakt stát může, protože ta hrobka a takový. Zkrátka to sjelo a teď to víko se odlouplo nebo jako odkrylo. Můžu vám říct, že v tu chvíli nehrála kapela, letadlo neletělo, hudba nebyla žádná, nic, ticho, to i ptáci přestali zpívat a ticho, šílený ticho. A teď v tu chvíli jsem vůbec nevěděl, co dělám. Do dneška si pamatuju, že jsem se třás, na ty chlapy jsem se ani nedíval a najednou, že tam byla asi 6 pozůstalých, tam se někde ozvalo. Klidně ji tak nechte, stejně ji nikdo neměl rád. Ale ještě když jsme u toho známého obličeje, stane se vám, protože ty postavy jsou přeci většinou negativní, stane se vám, že by vám jako někdo vynadal? Nebo ne, ne, ne. To ne. Vlastně ne. To si nikdo nedovolil. Dřív se to stávalo, že to známe ty historky Pepička Vinkláře různý a to, že mu prostě nechtěli něco, že prostě ta cvákeková. Ale že si to ty lidi tak jako spojí dohromady. Ale mně se to zaplať pánu nic takového. Ani si vás nepletou s nikým? No vám není vlastně, vy jste tak jako hezky atypický v tom obličeji. Ne, ne, ne. Jako říkají mi nazdar Máro, ale to je prostě nemá, že nikdo neví, jak se jmenuji. To se mi stalo jednou ve Dvoře Králové, jsme byli v kostele, tam hráli nějakou to a můj syn byl úplně malinký, ten první. A já hrál tehdy do Vasila a jo, v ulici, no. A vylezl jsem s Honzičkem ven, protože už tam nemohl vydržet, dělal bordel, tak jsme šli ven. A najednou po chodníku ve Dvoře Krále, ve toho kostelka, se takhle se ke mně postavil chlap. A takhle přes chodník šel nějaký jeho kámoš. Milane, pojď sem! Pojď sem! To je on! Pojď sem, ty vole, to je ten Vasil z ulice! Ale bohužel museli jsme toho po měsíci necelým nechat, protože jsme prostě museli zůstat doma. Tak to jsou ty novinky a teď ještě začínám točit na podzim další film. Zlatá rána se to bude jmenovat. Tam budu hrát jeho hajzla. No tak já prince už hrát nebudu, jako co se budem povídat, rozumíte. Policajty hodný to jo. A hrál jste někdy nějakou jako takovou jako princ pozitivní postavu v pohádce? Ale no jasně
Ne, ani v pohádce, ne, ani v pohádce. Ne, počkej, nehrál jste čerta? No, no to, to byl... To jo, to není pozitivní. To byl čert, který se jmenoval Trmáš. Tak si přes před, jste tady už dneska mluvil o těch různých, tak takovou lehkou přesmičkou se dostanete k jiným jménu. Čert, Trmáš. No, to je jedno. Drmáš, no. No. Šmrt. No. Máš šmrt, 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 máš šmrt. Už jste pak odcházeli? No v zásadě jo, už jsem si 8krát vyhonil a už jsem myslel... jenom, že Štěpán tam má bundu, mně je to jedno. Víte to? Vím o ní, no. Tak snad to přežila. No, snad jo. Miloši, prosím vás, já u vás chci začít něčím takovým, co si myslím, že u vás lidi nevědí. Co se zvědali. No tak lidi, ne, no tak lidi vás teď už znají jako, jako starýho... Starýho? Ne. Jako zkušenýho barda, stand-up komika. To moc nevylepšilo, teda. Dobrý, no, nevadí. Já bych řekl jako perfektního. Já jsem si všim, že jste takový nešikovný. Já mám dost problémů sám se sebou, tak pak už nezbývá, jako, no, rozumíte, ten sil na moderování. Tak co o mě nevím? No, ne, to o sobě určitě víte, ale lidi to nevědí, že jste vystudoval zemědělství. Jo, no tak to je všeobecně známá věc, co ví každý, třeba tenhle to ví, třeba. To jste si přivez zase vy, jo? Ne, to já poznám, to my zemědělci se mezi sebou poznám. Ne, no tak... No jo, vystudoval. Jo, co říkáte teďka, jako to je taková otázka. Když jste sem dneska jel, tak no, rozlížil jste se takhle jako po polích? No, ne, dneska moc ne. Ono to, řídil jste tak? Ono je to dost jedno. Dneska jsem řídil, takže jsem se moc nerozlížil. Koukal jsem jenom před sebe a jen tak víme všichni, že to je dost žlutý. No. Je to dost žlutý, no, no, na to jsem narážel, to máte pravdu. No, vy jste to vystudoval, ale nikdy jste teda zemědělce nedělal? Ne, vaši? Ne. Zaplať pámu? No, proto... Nebo rozumíte tomu? Co, no samozřejmě. Samozřejmě. Chcete poradit s něčím, nejde vám Petr, že jo? To takhle i jako, tohle se tam učí. Samozřejmě. No jasně, že se tam učí na zemědělce, no, co jste čekali. No to mě právě zajímá, co se tam učí. Tak já jsem třeba maturoval z traktorů a automobilů. Traktory, automobilů. Já jsem mechanizátor, jo, zemědělce. No takže specializace. Ano, no, vás už to nebaví, nebo... Prosím vás, tam je šatna, kam jde pán? Pro tu bundu je. No, tak já jsem mechanizátor, tak já mám zemědělský stroje a takové věci, no, orební poměr, to je to je. Orební poměr? Ano, to je poměr šířka ku výšce brázdy. Musí být taková, aby když ten pluh projede, se ta překlopila, ta ornice. To si pamatujete? No tak samozřejmě, to žádný zemědělec nikdy nezapomene. No máte ještě něco dalšího? No mám, no mě zaujalo, že jste, no, vy to takhle dobře ovládáte, ale tak proč jste pak děláte na jako ty jiný povolání, který jste dělal? Který to vůbec byly? No, mě to moc nebaví, to zemědělství vlastně to... vůbec mě nebaví, upřímně, že jo, ale taky tomu moc nerozumím. Šel jste asi na školu, jako kde bylo lepší se dostat, ne? No vlastně to bylo jediný, kam jsem se mohl dostat tenkrát, takže to bylo celkem jednoduchý. No. No, ale pak jste dělal, co jste třeba dělal? Já vím, že těch profesí jste prošel fakt jako hroznou spoustu. No, pak jsem šel do mototechny ze školy, jsem dělal v mototechně, tam jsem seděl v kanceláři a psal jsem, kam se pošlou který díly. Třeba přišly dvoje brzdový obložení, tak jsem jedný někam poslal, druhý si vzal šéf. To tak bylo, no, tak to jsem dělal. Pak jsem dělal v uhelných skladech, tam jsem rozvážel uhlí. Jako normálně nákladňáky. A jako na norma, no, jako normálně. Že i dolů? Co? Dolů? Kam dolů? No uhelní sklady, jak to no, uhelní vypadalo? Sklady, no. No uhlí, hromada, uhlí. Kam dolů, jde všude uhlí. Ale vy jste to teda nakládal a odvážel? A no. Jsem to odvážel tím lidem, jsem to přivez domů. My jsme to vysypali, měli radost, to bylo ještě za komárů. Jsem měl klidně 5 kilo každý den, jsem měl jenom na dýška. To byly prachy. To byly velký prachy, no. No a pak jsem dělal, no krátký,
Te tlačil, ne? Tak jo. A jenom možná kvůli, začal jsem v mototechně. Potom jsem šel do uhelných skladů a pak jsem v těch uhelných skladech z toho nákladňáku ještě přešel, dělal jsem jako šéfa takového skladu s materiálem. No to možná počkejte. A zároveň jsem tam taky topil, protože jsem měl málo peněz. Pochopil jste, zvyšel jsem. Topil jsem. Bylo jako to kafe. Ne, no. Já počkal. Ne, ne, cítím se trapně za vás. Ne, ona to ještě vyklepe. No tak to věřím. Ještě mě napadá, hrál jste někdy třeba, nebo daboval jste někdy i věc? Nebo co nejpodivnějšího jako z těch animovaných věcí? Nejpodivnější věc, kterou jsem kdy daboval, nebyla animovaná. Dokonce nebyla ani hraná. Nebyla vlastně ani moc vidět. Bylo to v německé komedii. Jak mně se ulevilo, že je to komedie? No počkej, ne, to se vám ulevilo, ale jenom na chvilku. Protože to byla německá komedie, která nějak navazovala na Holky to chtějí taky, nebo tak nějak se jmenovalo. Jmenovalo se to Kluci to taky chtějí a já jsem daboval penis hlavního hrdiny. Ta sexkoučka ví, proč nepřijela, jo? Ona tady má zastoupení ve vás dneska. Mluví si tenis. Tak si se sexkoučkou pokecal. Proč se mi to pořád děje? Neskejte. No ne, to zas neskejte každý blbosti, ale... No to mě, počkejte, jak se to stalo? No, ten film byl prostě o tom, že kluk v pubertě se prostě jednoho rána probudil. Aha. A zjistil, že na něj mluví jeho přirození. Je to zjímný, tak jasně, tak všichni kluci v pubertě vědí, že jako ten penis jim trošičku řídí život pár let. Tak jako... Celý život. No dobře, ale... Jako je to celý život, ale... Pak už o tom nemluvíme. V pubertě je to takový, jako že se to dá pochopit. No, takže... V pubertě je to extrémní a právě. Pak je to podobný. Takže prostě zjistil, jako, že na něj mluví jeho přirození, tak se s ním povídal. No. Aha, takže by to byla hlavní role asi, ne? Jako... No, jako druhá hlavní role. kluk si střelil hlavní roli a vy jste... Tak mě to jako šlo docela dobře, on nebyl vidět. Jemu se maximálně hejbali kaloty. Jo, takhle... No, on se jí vrtěl, když mluvil. Tak byla to německá komedie, no. No počkej, ale tak to povídání, jako zrovna, když už si nakous ten sex, tak to povídání je podle tebe nesmysl. Jaký? U toho sexu? Ne, u toho před... Tak nevím, kdo to stíhá. Sexem, no já nevím, no já nevím, jak bych to... Ona, počkej, já jsem říkal, že ona v té knížce svojí popisuje to, že je důležitý navodit tu atmosféru jako takovýho no, toho... Myslím... Tak počkej, třeba když jsem byl jako náctiletý, tak pomáhalo to, to asi pomáhá furt, když si s tou ženou pustíš film nějaký jako... Porno. Ne. Tak se mám jí mluvící pět. Teď už tady nejsem ani já. Já když to vezmu jakoby ze svýho hlediska, díky tomu, že mám prcka a většina těch partnerů nebo těch lidí, tak už ty děti mají. Takže to je takový jako hra na schovávanou, jako kdo se dřív schová a kdo dřív koho najde, jakoby. Prckoj dáme hračky, šup, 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 a ona během toho stejně najde při tom nejlepším, takže my se schováme rychle pod to. Podnikuju a dělám, že tam nejsme, ale to nejde, že to je taková Viktore, hruba, že Viktore, jo? Viktore, Viktore. Já jsem tady, víš? Vím dvě věci, že je kadeřník a že bude mít dítě s traumatem. Co je má, že už tam nikdo třetí není. To je to nejhorší. Ale zase je dobře, že je kadeřník, teď si chcete, že bych takhle... Co jsme se dozvěděli třeba o vlasech zatím? Vůbec nic, ale otázka nezněla. Co děláte, kam odkládáte prcka, když si chcete zablbnout se ženou? Otázka zněla, zda je důležitý mluvení před sexem s partnerkou. Já si prostě myslím, že ne, protože... Výborně! Já jsem to je všechno. Když jsem byl...
ještě něco k tomu. Já jsem byl někdy v tom věku jakoby 20. Jako já, jako já. Ono to teďka je všechno posunutý. Za mě jako to takhle nebylo takhle rychlý, jako to je teďka všechno. Takže já jsem jakoby si hledal o tom ty věci. A přesně nějaká takováhle jakoby filozofka, sex koučka, já si myslím, že to je prostě zbytečný, říkala, že většina žen si předtím nechce jako o tom povídat, nebo o něčem povídat, anebo nemají rádi orální sex, protože to prostě neuspokojuje, protože jim to vůbec nic neříká, chlap se tam líže jak blbeček. A jako... se líže, tak se nedivíte. Co to ty Já zcela jistě vím, který chlap se tady z toho dneska nevylí, že jo? Můžeš, prosím tě, pro ty diváky, kteří to neviděli, ukázat rozdíl mezi hlášením v japonském rychlíku a v našem? To jako naprosto úplně jako miluju. Tak já se ještě jenom předtím, než to udělám, zeptám na otázku, není lepší, aby přišli na stand-up nebo si to pustili? To záleží na vás. Záleží na vás, jako jo. To chci slyšet teď. Jo, dobře. Tam je to, to je vám jedno. To je dobrý, že se rozhodneš podle jednoho, to co mi říká. Dvoumetrovej plešatej pána se ti nedivím. Taky bych rozumíš, začal. Jedna radost, tak, druhýho. Jedna radost taky radost, ale jestli k ní dojde. No, to je jednoduchý. To tam zase nemůže zůstat. To. No, počkej, no, to je jednoduchý. Pokračuj pro mě. Já si z toho zběre tak 10 minut. Čo? No to tam nebude vůbec. Pojď. No, tak za prvý je důležitý víc toho, jak zní japonský šimpanzen, jo? Ten zní takto. Šimpanzen. Promiň, šimpanzen. To je japonský makak. Šimpanzen. Takže ten zní zhruba takhle. Bude tunel. No a teď se ozve, že jo, takovým tím naprosto úžasná dikce, prostě skvělej hlas. Nejdřív tam teda předchází jako to. A teď jedeš třeba 3 kila za hodinu a ozve se. Co dneska? Furikito, nani mo yoba, arumai, wa chutto mate kudasai. Nani mo so, dandan motsuka shimatte maeta. Shimpanzen, Kyoto, Osaka. Arigatou gozaimasu. A ty si vzpomeneš na ty český vlaky. Z něj zhruba takhle. Pak je tunel. Dámy a pánové, to máme vlaku Eurocity číslo 1 na 875 z Hamburka, to na do Praha, hlavní nádraží. Nad hlavem hlavní nádrží a dámy a pánové, můžete pak využít služeb jízdního vozu, který zase třetí pozici lokomotivu přepřevnější na rušenou cestou. Ladies and gentlemen, welcome to train number 172-2387 from Hamburg Altona to Praha, hlavní nádraží. Our next station is Ústí nad hlavem hlavní nádraží a we wish you a pleasant journey. Meine Damen und Herren, willkommen in Eurocity, Zug Nummer 173-1. Von Hamburg Altona nach Praha, hlavní nádraží. Unsere nächste Station ist Ausstieg an der Elbe. Wer Sie, Sie kennen eine gute Essen haben in die Essenwagen dritten Position unten den Lokomotiva.
Scheiße Katze, das tun wir. Kennen eine gute Essen haben. Wir přejeme Sie eine příjemná cesta. Poslední věc, já nevím, máš už ty jako celý svůj nějaký, protože já tě mám strašně rád, to jsem ti ještě, no. To jsem ještě neřekl. Počkej, to stříhneme, já to řeknu jinak, ono pak už. Ne, oni si po mně lidi často tady myslí, že jsem homosexuál. Ale nejsem, já tě mám rád jako toho stand-up komika, jo? Co se tak culíš? Ne, já přemýšlím, jestli jsem homosexuál. Já chápu, to jsem ti teď řekl, nejsem, jo. Tím nemusíš přemýšlet. Já vím, že ty jako šachista se zaradoval, ale... Ne, na to tam vůbec není čas, to musíš rozebírat partie z minulého dne. Počkej, vůbec tam neexistuje. Ne, to jako na vztahy, já to chápu, no to je u hokeje stejný vlastně. Tam se to dělá ve volném čase. Ale ty jsi chtěl říct, že mě máš rád. Já jsem ti chtěl říct, Pavle, že tě fakt mám rád. Jakožto stand-up komika, jakožto toho autora, kterýho jsem poznal už tehdy, když jsem se nedostal na tu Damu. Tak dobrý vkus. Mám, no. A tak se chci zeptat, jestli máš nějaký, a pro všechny tvoje fanoušky, jestli máš nějaký pro všechny dva, nebo kolik jich máš v Brně? Máš jich hodně? Brně mám spoustu. Tam si hvězda. Ale nejsou, ale tak mám tam rodinu. Máš tam rodinu? Kolik vás je to Mešou? Moc ne, teďka jsem měl právě to Mešou. No to si chci. Byla moje one man show a tam přišli všichni to Meše, co znám. Fakt? No. Těch je kolik? A mimochodem já mám tady kousek rodinu. Fakt? Bratranskou. Vysoký Mito a Mačkron. No, taky to tady znám, tady ty východní Čechy, tady ten váš přízvuk šílený. Ne, že oni přijedou na návštěvu, to je něco horší už jenom jsou západní Čechy. Potom byla moje žena, ale ta tak nemluvila, ale samozřejmě její příbuzný. No počkej, oni přijedou a co? No má mluvěj právě. To my tady někdy děláme ve východních Čechách, člověk. Ten, jak zaměňujete ten první a čtvrtý pát, to je něco šílený. No tak říkáme třeba, že jdeš k doktorovi, no? Potkali jsme vojáci, no, to je šílené. No ne, no tak potkali jsme vojáci, to už je zase lehká lopota, ale... To se nechci nikoho dotknout, to já jsem nevěděl. No tak, hezky mluvíš o mých bratrancích. Ne, takhle jsem to nemyslel. To oni snad neříkají. Počkej, ale proč se o tom vlastně bavíme? Já jsem chtěl namazat, chtěl jsem se zeptat, jestli už máš nějaký celovečerní stand-up. Což máš? No? Tomáš Show. A ta je jenom v Brně, nebo? Tam jenom jedno show. Ty jsi to řekl, Tomáš Show, prostě. Tomáš Show. No, ty jsi řekl Tomáš Show. To by bylo strašně blbě napsaný, protože tam byly dvě Š. A tam je jenom jedno Š? No, jasný. Ale Tomáš Show by bylo jako takový víc rajco. Ale jenom dokud bys to nenapsal. Teď ještě důležitá otázka. Máte Parkinsona nebo je to v pohodě? Ne, já jsem jednou bohužel vzal jednoho pána a vlastně ten text jsem měl tak rozmazaný, že jsem to jako... Tak, trsátko, pardon. Jaký pán? Je tam vzadu slyšet kytara? Jo, to je zajímavý. Zeptáš se vzadu, odpovědí debil zprava. Z první line, rozumíš, jo? Nic proti, jo, pane, ale... Řekneš ještě vzadu a on ti odpoví z první liny. Jo, dobrý. Jo. Tak, Deniska jste říkala. Denisko, super. Jenom poprosím takhle trošičku, abych na to... Jo, takhle světílko, výborně. 60 stupňů. Ano, a potom netřepat. Jo? Prosím vás, nečekejte nějaké hluboké myšlenky. Nečekejte něco opravdu, co se tady vryje do těchto krásných cihel pálených. Ale... Je to prostě song, který vznikl během cesty tady k vám do Hradce a je to nazvaný Song Hradec Vítek. Má to 6 slok, snad to vydržíte. Je to takových na 16 minut. Co... Hele, Stojan už nemůže. Jo, pozor, to chci upozornit. Všimněte si během songu, že Denisa bude střídat ruce. Já jsem... Jenom jednou za svou kariéru jsem zažil opravdu dobrý stoják. To byl nějaký voják, ne? Ne, pán měl dřevěnou ruku. Já jsem měl asistenta. Dobře. Tak. Ne, s Deniskou nepřijel, nekomplikujte to.
Takhle jednou blikla mi na Instači zpráva. Jeden blondiák píše, mohla by být zábava. Prej, že v Hradci dělá super talk show. Už tam byl i Štěpán Kozub. V místním plátku píšou. Bude prdel, kámo, přijet, zaplatím ti cesták. Možná od smíchu tě tu chytne i tvůj slepák. Píše zprávy asi šestkrát denně týpek. Pokud budeš chtít, cálnu i hotýlek. Tam jsem se trošku jako lekl, jo? Jako. A tak si říkám, podpořím ten krásnej Hradec. Třeba to bude prima večer, jo, mazec. Tak beru kajtru, čistý triko a trsátko. Uděláme lidem, píšu, hezký překvápko. V šatně mě čekala pak prošlá kofola, že já debil beru tyhle kšefty zadara. Prej jídla tu budeš mít, Michael, fakt dost. Na stole ohlodaná od krokodajlu kost. Příště si ale raději vezmu řízky od tchýně, nebo uším káču z mekáče Big Mac jedině. To ti říká zkušenost jménem Hradec a podepíše ti to Víťa Martinec. I přesto všechno Vítek rozhovory dělat umí. Všichni pak v Hradci u stolu čumí. Je to lidičky jedním slovem profík. Vybranej to on má, kluči na slovník. Vítě Moravec! Denisa Stojan! Denisa Stojan!